Řekni, co se ti stalo, Petře. Nemůžu nic říkat. Ne, tak jenom řekni, prostě jak jsi spadnul. No, měl jsem takovou menší nehodu na motorce, no prostě. A to na sere, ne? To trošku jo, no. Řekni, jak to bylo. David, já fakt... Já bych nemohl dělat. No pak pustím, já to pustím Frantovi potom. Tak mě nech to chvilku netoloč, já si připravím nějaký ten terén. Nějaký herecký výstup. No jasně. No? Ne. Řekni, jak to bylo, říkal jsi, že to byl mazec. 5 prstů máš, no vidím. Ukaž ten loket. Nohu. To je fakt hustý, ty. A tu nohu? To je na pojišťovnu, no. Péťo, něco by si směl něco s tou nohou dělat, protože máš úplně zelenou. Hele. Pane bože. Tak jak si teda spadnul? Jsi říkal, že bys to chtěl vidět z boku. No chtěl to vidět natočený, tak se to stalo. A máš to nějaký třeba i dobrý zážitek? Nebo jenom hnusný jako? No, hodně hnusný. Jsi říkal, že to, že se ti to potom, když jsi jel s kámošem v autem, že se ti to vracelo? To jo, no. Už vidím, jak se prostě přiblížila ta vozovka, ne? Prostě, když jsem ji narazil, ne? Prostě, to je hnusný. A co se dělo pak? Furt takhle kotrmáce, ne? Mm-hmm. No, jsem stala, všude ze mě tykla krev, ne? Co ten motorkář, kam šel? Ten zmizel. A co jsi udělal? Došel jsem tam za lidma, nechal jsem si zavolat záchranku. Bylo celá mazec, ne? Jsem si takhle vzal motonku, napil jsem se a všechno mi to takhle vyteklo bradou ven. Celá hnusný. Tak to je hnusný, tak to je fakt, to jsem ještě neslyšel. A v tu chvilku ty vole jsem byl to, jo. A ještě si říkal, že byli voželí řidiči záchranky. No to jo, no. Jsem sednul do sanitky, ne, všichni tam penalitý, ne, prostě. Mazec, ne, prostě. Ty nějak přendavali z jedný do druhý. No, byli na kraji toho letiště, tam byla už jiná záchranka a tam mě přeložili, veď. No, a pak jsem upadl bezvědomý, prostě, takže víc už nevím. A co to? Co nemocnice? Jak to tam bylo v pohodě? No prostě, když jsem se probudil, tak jako tak nějak v pohodě, no prostě. Lidi cájí, jako to. A bolí tě to? Teď ne. Teď fakt ne. Ještě pojedeš motorkou? Bez přilby? Ne, rozhodně nikdy už. A jemu se teda nic nestalo, jo? On měl helmu a ten oblek, veď, takže maximálně mu by trošku potlučený. Dobrý, no. Tak díky za rozhovor. Chceš něco vzkázat? Fandovi? Franto? Ne, přece říkáme Franto. Franto? A zbůh by šajze buzeranto.